Strana 15 před druhým cvičením je další žlutý rámeček, který je o odčítání jednociferných, dvojciferných čísel také, ale co je na tom zvláštního? Jo, už to vidím. Odčítáme vždy od celých stovek. Pojďme se podívat na video a podrobně si to ukážeme, vysvětlíme. Číselná osa a příklad 100 minus 1. 100 na číselné ose, minus jdeme doleva, minus 1 rovná se 99. Použijeme to někde? No samozřejmě. 400 minus 1, takže zase stovka. Hneme se doleva, hneme se do předcházející stovky, ale už tam není 400, ale je tam 300 a jako předtím 99. Takže 400 minus 1 rovná se 399. A ještě nějaký příklad, ano, 700 minus 1, opět to samé, 699. Odečítali jsme od celých stovek jednociferné číslo, no a teďka budeme odčítat dvojciferné číslo celou desítku. Takže 100 minus 10, čili doleva 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, je to v pořádku, dostal jsem se na 90, 100 minus 10 rovná se 90. Asi to použijeme v nějakých jiných příkladech. Ano, 500 minus 10 rovná se 490. Jenom vědět, která stovka je předtím. 800 minus 10 rovná se 790. Tak a co teď? Jo, těžší příklad. 100 minus 13, zase nejdříve bez desítek, potom bez jednotek. 100 minus 10, 90 a teďka 90 minus 3, 87. Takže 100 minus 13 rovná se 87 a asi si to ještě ukážeme na jiné stovce, takže tady je 600 minus 13, takže zase Minus 10, minus 3, minus 10, 590, minus 3, 587. Tak, a další příklad 700 minus 13. Takže předpokládám, že se nejdříve odečtou desítky a potom jednotky. 700 minus 13. Mínus 10, 690, minus 3, 687. Výborně. No ale já si, ano, tenhle ten příklad si ještě ukážeme na penězích. 700. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 700 korun. Mám z toho ubrat 13. No to bych ale, jak to provedu? Teď tady jsou samé stovky asi budu muset něco rozměnit. Jednu stovku rozměním na samozřejmě 10 korun. No to bych ubral tu desetí korunu. Ale ještě mám ubrat tři, takže se bude ještě muset rozměňovat. Jednu desetí korunu, desetí korunu rozměním na ano, 10 korun. No a teď už se mě to bude ubírat minus 10, minus 3, minus 13, takže 687. 687. Výborně, takže tohle jsme si také ukázali pomocí peněz závěrečný přehled, no a jdeme na to druhé cvičení. Tak, vy si vemte peníze, vy si vemte číselnou osu, nebo to klidně dělejte se mnou z paměti. Uvidíme, Pomocí můžete jakkoliv, důležitý je správný výsledek. 500 minus 1, hm? Takže boříme 500 minus 1, 100 minus 1, 99, takže 499. 500 minus 10, pozor! Čili odčítáme celou desítku, tak 490. Ano? 500 minus 12, tak pozor. Nejdřív minus desítky, potom minus jednotky. 500 minus 10, tak to by bylo tady už, to je 490. A teďka ještě minus 2, takže 90 minus 2. Mhm. 488. Jdeme na druhý sloupeček. 800 minus 23, takže minus desítky. 800 minus 20 je 780 minus 3, 80 minus 3, 777. Mhm. Tak, 400 minus 7. Rozboříme předcházející 393. 700 minus 50, tak to vypadá lehce. Vládneme to. Rozboříme 700 a jsme 600. Tak, tady vždycky chvíli počkám. 600 minus 5, vzpomeňte si 100 minus 5, a aplikujte to tady. 600 minus 5 rovná se 595. 300 minus 33, no tak, to je jak s těma A, 300 minus 30, hm, mm, minus 3, jo. 267. 900 minus 40. 800. No? Minus 60, že jo. Já už jsem přemýšlel nad výsledkem. 840. Tak, podíváme se na řešení. Já myslím, že to máme dobře. Poslední sloupeček si dejte na protrénování. No a co? Rozumíte? Odčítání o celých stovek není lehké, no možná, že ještě nějaký příklad si najdete a natrénujete to a všechno půjde.